Warp je dimenze paralelně existující s materiální dimenzí galaxie. Nebezpečné místo, kde se silné emoce stávají skutečností, finální destinace duší zemřelých, příše démonů a jejich vládců, bohů chaosu. Nejspíše si říkáte, že vstoupit do takového místa je šílenství a nikdo se zdravým rozumem by to neudělal, avšak Imperium je na Warpu velice závislé, konkrétně co se týče komunikace a cestování na velké vzdálenosti. Do objevu warpového pohonu používali lidské lodě zprvu jednoduché chemické, později komplexnější podsvětelné motory. Tento typ motorů měl jednu zásadní nevýhodu, a to konkrétně rychlost. Aby se takováto loď dostala do jiného hvězdného systému, cesta musela trvat roky. To mělo dvě možnosti, buď posádku zmrazit do stavu kryogenického spánku, a nebo to musela být generační loď, kde se původní posádka vůbec nedožila konce cesty, kterou započali. To se ale zásadně mění s objevem warpového pohonu v 18. tisíciletí našeho letopočtu. Bez možnosti efektivní navigace je warpový pohon používán ke krátkým skokům, které výrazně zrychlují mezihvězdní cestování, ale stále to ještě není tak úplně ono. Průlom v tomto poli přináší teprve až objev navigátorů. Původ těchto stabilních mutantů je obestřen tajemstvím. Náhoda, genetická modifikace, pokročilá eugenika. O tom se dosud vedou spory. Poznat navigátora je velice jednoduché, ať už podle oblečení nebo podle viditelné mutace. Rys všem společným je třetí oko, které se nachází zhruba uprostřed čela. Toto oko je výjimečné tím, že se jim navigátor může relativně bezpečně dívat do warpu, což by běžného člověka na místě přivedlo k šílenství. Dále je možné navigátory poznat podle oblečení. Mají totiž v Imperium mnohé výsady, protože jsou jejich schopností klíčové k mezihvězdnému cestování. A to dávají jasně najevo. Všichni navigátoři bez výjimky patří k vznešeným rodům, kterým se v Imperiu říká Navis Nobili. A pozorný člověk podle střihu a barev oděvu pozná, k jakému rodu ten konkrétní navigátor patří. Warp je velice proměnlivá a nestabilní sféra, takže stále narážíme na problém, že i když má loď navigátora, tak nemá pevný referenční bod. To se mění po skončení unifikačních válek. Z vůle císaře je vybudován Astronomikan. Gigantický psychický maják, který je ve Warpu vidět na vzdálenost 70 000 světelných let. To jednoznačně usnadňuje práci navigátorům, kteří mohou triangulovat mnohem delší cesty warpem. Stejně jako starověcí námořníci, kteří se řídili podle polárky, tak i oni plují proměnlivým warpem, kde světlo Astronomikanu je jediným stálým bodem. Avšak toto světlo je poněkud, dalo by se říct, že lidé nejsou jediní, kdo si tohoto světla všímají, a tak za světlem letí taktéž někdo úplně jiný. Takže nyní už víme, jak tato technologie vznikla a jak se provádí navigace. Dále se podíváme na to, jak se do toho warpu vlastně loď dostane. Ono to není jenom tak otevřít si okno do warpu a vletět tam. To by bylo jako se vydat na severní pól jen v županu a pantoflích. Máme tady totiž dva zásadní problémy. Stejným způsobem, jakým je materiální svět nepřátelský k démonům, tak je warp nepřátelský k bytostem z materiálního světa. Zároveň jakákoliv nechráněná bytost se ve warpu stává pro jeho obyvatele, no, jak to popsat. Pokud jste někdy viděli krmení piraní, vypadalo by to dost podobně. S těmito dvěma problémy si ličtí konstruktéři poradili veskrze elegantně jedním zařízením. Generátor Gellerova pole, originálně Geller Field Generator. Toto zařízení tvoří kolem lodi bublinu reálného vesmíru a slouží jako bariéra, která zajišťuje bezpečí posádky před nesčetnými warpovými anomáliemi a zároveň maskuje v vozovkách světlo, které lidská duše produkuje, když výrazně stěžuje práci démonům, kteří hledají něco k snědku. Taková loď v zásadě připomíná drobného muže v overalu, nenápadně se proplétajícího davem. Jak moc je takový člověk ve warpu pro jeho obyvatele vidět? No, představme si, že takový běžný člověk produkuje asi tolik světla, co svíčka. A lidský psyker je něco jako zapálená louče. Proti tomu třeba Tau, kteří psychickým nadáním prakticky nedisponují, jsou jen jakési řeřavé uhlíky ve vyhasínajícím krbu. Na druhé straně spektra stojí Eldaři.
Pokud by se takový nešťastný Eldar čirou náhodou do Warpu dostal, tak na naší světelné stupnici je to přinejmenším hořící kontejner. Ale vraťme se zpátky k cestování. K tomu, aby se loď dostala do Warpu, se musí nejprve dostat na takzvaný Mandevillův bod, což je okraj gravitační studny systému ve směru k cílové destinaci. Před vstupem do Warpu jsou všechna okna na lodi uzavřena. Jedinou výjimkou je průzor na můstku, na kterém zůstává pouze navigátor ve společnosti hlavního počítače lodi. V originále se toto zařízení označuje jako cogitator, což je ale slovo původem z latiny a převezeno do češtiny, no říkejme tomu pro jednoduchost hlavní počítač. Dále je spuštěn warpový generátor, který dočasně vytvoří trhlinu mezi reálným světem a i materiem. Po vstupu je úkolem navigátora sledovat warpové proudy a opravovat kurz vzhledem k Astronomicanu, k čemuž stačí hlavní reakční motory. V momentě, kdy dosáhne vypočítaného bodu, který se shoduje s cílovou destinací v reálném vesmíru, je otevřena další trhlina a loď je vymrštěna z warpu zpět do skutečného vesmíru. Běžná vzdálenost pro pilotovaný skok je do 5000 světelných let, ale jsou i záznamy o delších skocích. Se vzdáleností ve warpu přibývá nebezpečí toho, že nastanou jisté komplikace. Celý problém spočívá v tom, že Immaterium je dimenze, kde si zákony fyziky vzali dovolenou. Můžete zde potkat warpovou anomálii, která vás posune o století dopředu, nebo naopak dorazíte na místo určení před tím, než jste se vůbec vydali na cestu. Můžete se úplně ztratit a na místo na Terře skončíte uprostřed sektoru Ultima, což by se ale popravdě nemělo stát, pokud máte alespoň trochu schopného navigátora. Ale mohou se stát i mnohem horší věci, a to, že si vás vyhlídne nějaký obzvláště zlomyslný vyšší démon a začne vaší cestě házet klacky pod nohy. Případně se také může stát, že Gellerovo pole vypoví službu a loď bude plně vystavena silám warp. To může způsobit nejrůznější nepříjemnosti, od invaze démonů na palubu až po ponechání lodě driftovat warpem, nebo může posádka zešílet a srůst s lodí, případně je prázdná loď vymrštěna do reálného vesmíru a ponechána osudu. Imperiální námořníci tyto lodě duchu považují za mimořádně zlé znamení. Samozřejmě, pokud je navigátor zraněn, zabit nebo na palubě vůbec není, nerovná se to tomu, že by loď byla uvězněna na místě a odkázána jen na reakční motory. V takovém případě je loď vybavena k tomu provést manévr zvaný vypočítaný skok, který přenechává veškeré kalkulace a řízení hlavnímu počítači. Mezi imperiálními námořníky se však tomuto manévru poměrně trefně říká slepý skok, protože v podstatě necháte rozhodovat stroj, který není schopen se přizpůsobit vrtkavé podstatě warpu. U tohoto manévru se nedoporučuje delší skok než 4 světelné roky, protože v zásadě letíte naslepo a nevíte, kde vás to vyhodí a do čeho můžete vletět. Čím kratší skok, tím bezpečnější. Co se ztracenou lodí ve warpu může stát, je to, že se stane součástí takzvaného Space Hulk. To jméno se radši ani neodvažuju překládat, ale co je to, vysvětlím. V zásadě se jedná o kongregaci zapomenutých, opuštěných nebo poškozených lodí. Tyto lodě postupně srostou dohromady i s dalším materiálem z reálného vesmíru, čímž vytvoří takový zvláštní amalgamát lodí nejrůznějších druhů, velikostí a tvarů. Čas od času tyto lodě samovolně vstoupí do reálného vesmíru, dávají se šanci na prozkoumání tohoto vraku. Rozhodně se ale nejedná o bezpečný průzkum. Na palubě se dá najít cokoliv. Od opuštěných tyranidů přes démony až po orky, kteří si onen vrak upravili k obrazu svému a používají ho jako bitevní loď. Bez jakékoliv obsluhy je jen otázkou času, než se jeden z mnoha warpových generátorů lodi spustí a ta zase zmizí v hlubinách warpu. Tyto vraky jsou obzvláště hodnotné pro technokněží adepta mechanika, protože mohou obsahovat lodě z temné doby technologie a tím pádem jsou zdrojem dávno zapomenutých technologií. Pro zajímavost se podívejme, jak cestují ostatní rasy. Stoupenci chaosu cestují dosti podobným způsobem, ale s tou nevýhodou, že prakticky nemají přístup k navigátorům. To řeší tak, že pustí ke kormidlu posedlého mariňáka nebo jiného člověka s démonem v těle a doufají v to, že je dostatečně mentálně stabilní na to, aby udržel kurz a včas opustil warp.
Častou praktikou je to, že v průběhu cesty posádka provádí rituály na počestemných bohů, aby je zavedli na to správné místo. Občas se to i stává. Jedinou další rasou, která využívá warp k cestování, jsou orkové. Primárně proto, že warpové generátory ukradly z lidských lodí nebo Space Hulků. Oblíbenou taktikou orků je obsadit dříve zmíněný Space Hulk, přidělat na něj motory a co možná nejvíc zbraní, co se jen na povrch vejde, a počkat, až bude vrah pokračovat ve své cestě. Orkům je vlastně jedno, kde se objeví, je to pro ně takový výlet s překvapením. A občasná démonická invaze zajímavým zpestřením jinak nudné cesty. Samozřejmě, že jsou schopni ovlivnit, kde zhruba vyletí, ale jak víme, přesnost a orkové, to nejde dohromady. Eldaři namísto warpu používají k cestování webway. Na rozdíl od warpu, který je přístupný odkudkoliv, se do ní můžete dostat pouze za užití bran. Tyto brány mohou být malé, velké pro jednoho dospělého člověka, anebo natolik velké, že skrz ně mohou cestovat eldaři titáni nebo vesmírné lodě. Proto jsou eldaři lodě vybaveny pouze podsvětelnými motory a mohou být o mnoho menší než lodě jiných ras. Tyto brány se taktéž mohou po galaxii přesouvat, což znamená, že eldaři jsou vybaveni sítí bran, od kterých se odvíjí jejich operační dole. Tyranidi mají k tomuto problému úplně jiný přístup. K cestování používají zvláštní obří biolodě, které se v imperiálních záznamech označují jako narval, podle legendárních jednorohých kytovců prastaré Tery. Tyto bytosti mají schopnost modulovat časoprostor kolem lodi a tím létat reálným vesmírem podstatně rychleji než je rychlost světla, což je stále pomalejší než skoky warpem, ale také podstatně spolehlivější. Suverénně největšími fyzikálními podvodníky jsou nekroni. Jejich bezreakční motory jsou schopné překonat rychlost světla takovým způsobem, že jsou schopní celou galaxii překonat v horizontu několika dní. Nad tím, jak tento pohon může existovat, si mágové adepta mechanika po generace marně lámou hlavy. A vůbec to neusnadňuje fakt, že jako veškerá technologie K'tan, je konstrukce natolik komplikovaná a záhadná, že reverzní inženýrství je zhola nemožné. Krátkou zápalku si v tomto případě vytáhli Tau, kteří nemají technologii na to, jak překonat bariéru rychlosti světla. Velkým průlemem byl objev ZFR pohonu v průběhu druhé expanze. Tyto motory jsou schopné se přiblížit rychlosti světla víc než jakékoliv lidské či eldaří motory, avšak má to jeden výrazný vedlejší účinek. Tau obrazně narazili na profesora Alberta Einsteina. Totiž pokud loď poháněná ZFR pohonem letí plnou rychlostí, tak čas na palubě lodi plyne jinou rychlostí než čas v reálném vesmíru. Například pokud loď cestuje na vzdálenost 5 světelných let, zatímco v reálném vesmíru uplynulo 5 let, pro posádku uplynulo jen sotva 5 dní. Ale pokud si to srovnáme s imperiálními loděmi, které jsou s navigátorem schopné na jeden skok urazit 5000 světelných let, Tau mají stále co dohánět. Další věci, které si můžete všimnout, je velikost lodí ve vesmíru Warhammeru 40 000. To je dáno tím, že samotný warpový generátor je obrovské zařízení. Například se podíváme na to, jak vypadá nejmenší imperiální loď schopná cestovat warpem. Průzkumná loď třídy Zmije. Originále Viper Class Sloop. Délka 950 metrů, šířka 250 metrů, váha 4 900 000 tun. Posádka plus minus 7,5 tisíce námořníků. V jiných vesmírech by takto veliká loď byla považována minimálně za křížní. Ve světě Warhammeru 40 000 se jedná o průzkumné plavidlo vybavené tichými plazmovými motory a vylepšenými senzory. Samozřejmě, že toto vybavení je na úkor zbraní, ale bavíme se o Warhammeru 40 000, takže i takto malá specializovaná loď není rozhodně bezbraná. Takováto loď je ideální pro nejrůznější rogue tradery, imperiální agenty nebo inkvizitory. Nože to by bylo o cestování warpem všechno, s tímto vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště.